Ahoj, pět se vám hlásí doktor Rozec s dalším dílem z Total War Warhammer 2 z našeho let's playe za bestie Teuroxe. Rozšířili jsme naše loviště. Zase řádně, když se podíváme na naši mapku, tak loviště jsou pěkně rozsáhlá už. Opravdu se to rozšířuje hezky, ale to ještě není zdaleka všechno. Dokonce jsme zahlédli na streamu, tady Malekita se tu vylodil. Tak jsme se stáhli s Tauroxem zpátky a zase se nalodil a odfrčel. Z toho mám docela obavy s pana Tauroxe, teda s pana Tauroxe, s pana Malekita. Ten by mohl dělat problémy, ale jinak máme teďka aktuálně tři armády. Jedna armáda zde, Tauroxova. Ta dobývá tady poslední zbytky Karondkar. Frakce, jejich poslední hlavní město, což bude docela asi záhul, pač tam mají velkou armádu a velkou větší střední posádku, což asi úplně nedám, jako upřímně s Tauroxem jenom, tak nevím, jak to uděláme, bylo by dobrý je vylákat, ale nevím, jestli to půjde. No, při nejhorším tady máme ještě armádu Ulruka, který zde dobývá různé ještě sídla Nagarondu. Nagarond je vtipnej. Nagarond měl 19 sídel, když jsem se koukal naposledy. Mezi tím jsme 6 dobili a stále jich má 18. Teďka možná už míň. 16 jsme další dobili. Ale jo, Nagarond někde se rozšiřuje a nevím úplně přesně kde, takže to bude zajímavý. No. Jo, tady jsme dojeli. Aha, já mám pocit, že máme možná konec kola. A tady je Kazrak. Kazraková armáda. Zde obléhá Bordilu. A dobili jsme Akvitány. Tady mají teda ještě tady osadu, tady sídlo a dvě armády, ale jinak nic. Tady jsme ve spojenství se Skavenama. Takže to je docela dobré a jak v pohodě. Takže to dáme takhle, uvidíme, co se bude dít dál. Vyhlášení války, řád učenců a kult rozkoší a Nagarond, ok, to ať si tam válčej elfové. Neúspěch, úkladná vražda, fajn, já tady mám novýho hrdinu, no staronovýho, ten není moc úspěšný. Skar je můj nejlepší hrdina v celé historii mého hraní Warhammeru. Skar prostě, ten dělá samý úspěchy víceméně. Měl teď neúspěch, tyjo, překvapivě, ale jinak je teda luxus. Na druhou stranu tady místní Akšo jako není úplně dobrý, no. Zkusíme zabít tohohle na levelu 1. Máme 28% šanci, to je prostě strašný. Tak zkus zase, jo, počkej, já to obléhám. Já kradu ty technologie, nebo kradu technologie, ono se to jmenuje výzvy, no. Urychlování výzev nebo něco takového, tak půjdem sem. Já zase nechci, aby byl sejmu tenhle, protože tenhle myslím, že na 7. úrovni. Na 8. už dokonce, ok. Tady obléháme. Obléhání pokračuje 4 kola, respektive 5 kol. Já nikam tady nespěchám. Nepotřebuju tady. Uvidíme, jak dopadne, jak se změní tohle stop. Ten výsledek toho automatického rozhodnutí v momentě, až budu mít další věž a beranidlo, ale... Já to klidně nechám na ztráty. Nepotřebuju to tady nějak hrotit. S tím novým systémem, nebo s tím vylepšeným systémem automatických bitev mi přijde, že ta hra opravdu člověka tak nějak nenutí bojovat, nebo nenutí bojovat. No prostě nemusím bojovat, tak spíš. Je to zbytečný bojovat. Pane Kazraku, teda Kazraku, pane Tauroxi, počkej, já se nemůžu přepnout? Proč se nemůžu přepnout? Nemůžu se to postavení pokusit? Já jsem v posádce, já myslím, že jsem vedle, ok. Tak počkej, tak vylezeme, přepneme, půjdeme sem, tady něco, 1000 peněz, no to je krásný, dobrý. Tak jo, nevím, jestli si chci něco dovolit, jako koupit. My máme tady tohle, tady musím teda, počkej, proč tady, jo, tady můžu upgradeovat, ok, tohle ne, můžeme koupit nějaký aspoň menší shooter, rychlost doplňování ztrát, kapacita verbování, nákaza chaosu, to je tak k ničemu relativně, co tohle, počet obléhacích věží,
Plus jedna za každé postavení obléhací vybavení, plus střelci, prodloužení doby nabíjení, střelné zbranění. Máme tohle. Známe tohle, no s tebou bychom mohli dobít ten Harganet. Tam je myslím, že větší posádka, co? Tam je větší posádka. Někde je tu armáda, ale my můžeme začít obléhat. No jasně, tady to bude docela masakr. Ta posádka je velká, ale já můžu začít obléhat za 5 kol, to bude hotovo. Co to dělá? Plus velení. Komu chci dát velení? Asi nějakým Ungorům nebo Gorům, co? Dáme to těmhle Ungorům. A rychlost. Kdo chce, aby byl rychlej, ale ne zase tak moc rychlej. Pěchota ne, tak chci, abych byl tak nějak na stejnou všichni. Možná to dáme jezdcům, aby byli ještě rychlejší. Pač kolik mají rychlost? 89, to je slušný. Není to zase tak slušný. Myslím Minotaurům dát rychlost. Ne, dáme to těm jezdcům. Tak, bum. Bum, jasně, uvidíme, co z toho bude. Pokračujte v obléhání. Já jsem zvědavý, jestli ta armáda tady někde je ještě. My se půjdeme podívat. My můžeme akorát maximálně vraždit posádku. A já spíš jdu hledat. Tady byla armáda, ona zmizela. Já přemýšlím, jestli se někam nalodila, nebo nevím. Dobrá, každopádně to je vše. Já mám teda 2500 děsů, což můžeme změnit za něco, ale zatím asi úplně nepotřebuju. Si myslím, že dokud to vyloženě nepotřebuju za něco měnit, tak to asi je zbytečný měnit. Grimgor má váku. Ježišmarja. To byla úplně první série moje snad z toho. Z Warhammeru, ne? Z jedničky ještě před mnoha lety už. Ještě dávno, ty kráso. Tihle hoši mě tady štvou, já do něj nemůžu zautočit, dokud nevylezou. A oni asi nevylezou, to je ten problém totiž. Takže... Tady čekám na rituál, pač ještě můžeme zabrat tohle. Tohle, což jsem mohl zabrat dřív, než jsem začal obléhat tohle. To je pravda. Když zaberu tohle... Bude lepší udělat tady asi. To nevidím ještě tuhle provincii, to bych tam musel jít prozkoumat, ok. To má velkou armádu, to jsou furt temný elfové, že jo? Jo, to jsou furt temný elfové, ale ty jejich mini frakce. Neznám. Zautočíme na posádku. Proč ne? Budeme levelovat. Vylevelujeme ho. Kolik jsme tam udělali pasek? To nevidíme vlastně. To nevidíme, okej. Okay. Myslím, že to vidíme, aspoň, že jsou zraněný nějak. To je jedno. Tady nic. Já bych se mohl dát do přepadového postavení aspoň. Co? Třeba vědou, když se dám do přepadového. Otázka je, tyhle, já nevím, jestli jsme skrytí v tomhle přepadení, oni to tady nepíšou. My jsme skrytí v tomhle rozhodně, skrytá, dokud nebude objevena, to jo. Ale zase v tomhle nemám přepadení. Tady nevím, jestli jsem skrytej. Tady mám zase šanci na přepadení, ale nevím, jestli jsem skrytej. Ale bestie bývaly vždycky skrytý, že jo? Prostě furt. Tak já nevím, jestli to je stejný problém. Jako zase, já ho můžu obléhat, dokud prostě nepadne, ale to budou mít tři armády na obležení. To je docela už... Masakr. Co ty jsi zač? Ty jsi ten jedničkový nebo osmičkový? Ty jsi ten jedničkový. 28%, to je tragický jako. A oni to dobili, ty skejveni, to jsou šmejdi. Oni to tady dobývají. Jsem tady chtěl provést rituál, ale aktuálně mi tady chybí to, to a to dobít. A tohle. Tady rituál dlouho neprovedu. Pač tady to bude v podstatě asi pak čekat na to, kdy se pustíme do křížku se skejvenama. Uf.
Já bych tady mohl aspoň někde zrychlovat ty... Ty půjdem sem. Jasně, urychlení výzev. 45%. On bude levelovat, já budu možná urychlovat. Úspěch, výborně. Vylevelovali jsme, dáme zranit, aby měl lepší šanci. Dobrá. Konec kola, protože tohle bylo velmi... Velmi slabé kolo. Já nevím, tyhle, to bylo slabý kola tady tohle. Teďka mi přijde. Obléháme. Ještě naštěstí jako to obléhání máme relativně rychlý. Útok na posádku, Ježíš Maria, děkuju. To je... Já jsem přemýšlel, jaký je rozdíl vlastně v rámci toho, když udělám ten obětní kámen v tom malém sídle, jako jsem udělal tady, oproti tomu, když ho udělám v tom velkém sídle. Kromě teda slotů samozřejmě logicky, protože tady mi to nabízí tahle věc čtyři různý budovy. A já mám jenom tři sloty, kde to můžu postavit. Případně ještě v momentě, kdy se jedná o přístav, tak je tam automaticky daný přístav, že jo? Takže už mám jenom dva sloty. Takže to kromě toho, co to dál je, jaký jsou tam dál jako výhody, nevýhody? Protože bodíky furt zůstávají víceméně stejný toho ničení, to je v pohodě. Musím teda říct, jako teďka, když jsem už tak jako dál zabředl do tý... když jsem dál zabředl do tý... do těch mechanik v té hře, tak nejsou zas tak... Tady verbuje druhou armádu, šmejt. Nejsou zas tak složitý. Není to zas tak jako... Když už do toho proniknete, tak to není zas tak složitý, jako chápete to jasný. Ale furt možná je to zbytečně překombinovaný, nevím. Ale ne, je to v pohodě, je to v pohodě. Mám takový. Furt takový pocit. Toho, že ty bestie jsou takový relativně. Nevím, jestli jednoduchý, nebo prostě... nic moc s těma neděláme tady. Nebo že je to s těma až moc... Takový hladký průchod. To mi právě spíš přijde, že ta umělá inteligence toho počítače těch protivníků... nedělá zase... Hele, já zkusím skrytý, jestli vyjede. Nedělá zase takových moc věcí, jako aby... šel proti mě. Hele, co to je tohle z toho? Kůruk. A, to tam. Jo, že jako se nesnaží nějak aktivně proti mě nějak zbrojit, nesnaží se aktivně proti mě nějak jako vyjet, trtičí lebek byly zničeni. Ježiš, ty skevení tam řádějí, to je hrozný. Nesnaží se získávat zpátky svoje sídla. No, tak to je teda tragický tohle. Pohybový dosah, když všichni, téměř všichni obléhají. Uzdravení jednotek, když jsou všechny zdraví. Cena minus 50. Počkej. Tohle sleva, to by bylo dobrý. OK, kapacita verbování nepotřebuji. Takže co to je? Cena děsů. Minus 50% ke zvýšení kapacity jednotek obrů s plozenců chaosu ke zvýšení kapacity jednotek smeček gorů a smeček gorů se štíty. Jo, tohle vezmeme. Tak, bum. A vezmeme si... Smeček gorů a smeček gorů se štíty. To je ono. A obrů a splozenců chaosu. Tak, to slevníme. Nebo teda to navýšíme ty kapacity. A tím... A měli jsme to levnější. Máme Jabberslita, máme Cigora, máme Gorgona. Mám tři Gorgony, můžu. Mám limit. Můžeme i vylepšení nějaký udělat. Teda, když už jsme tady... Já jsem udělal vylepšení na třetí úroveň, máme, já můžu udělat na tohle, to dokonce na čtvrtou úroveň, asi proč ne, že jo? Já můžu dokonce udělat i tohle, že nové armády si lze vytvářet s budovou tábořiště hordy na druhé úrovni, to je taky fajn. A naverbovaní šlechtici a hrdinové jsou na úrovni 10, to je hodně fajn. Ale dáme tohle to zatím. Zatím dáme tohle, výzva dokončena, pachy jejich strachu, ok, řádění skončilo, odměna. Kde jsou zakoupena. Počkej, takže uděláme tohle. Tady už mám takový spíš věci, jako který se mi úplně... To není ono. Takže to je jedna věc. Druhá věc je...
My můžeme upgradeovat tohle. Co to všechno přidává? Zbroj pro všechny, celá frakce. Pohybový dosah v kampani. Posádky. Wow. To se odemyká ale ve všech sídlech. Já myslím, že se to odemyká... Počkej, to musím dělat ve všech najednou. Tady nám vznikl mor, ale... Ne... pro... nebude zabíjet vzývače chaosu, tak. Nebo v každém lovišti se to možná musí udělat extra, že jo. No jasně, skavení, ty krása, ty tady řádějí, to je masakr. Skavení jsou masakrózní. Těsné vítězství, ztráty nižší, o nic nepřijdu mimochodem. Takže to uděláme, ano. Jo, já upřímně, ty jo, krást a ničit, wow. Já jsem založil vlastně tam, proto jsem to udělal. Já jsem, to byl jakoby záměr, že jsem chtěl nemít ten obytný kámen v tom velkém městě, ale udělat to v malém městě, abych to velké město mohl vyplenit a získat solidní sumu peněz, jo. Takže a ta frakce je zničená. Není? Mají ještě hrdiny, ale nemají město, nemají armádu. Mají? Nemají. Myslím, že už neměli by mít. Na příští kolo se to zničí. Tak, tady můžeme ten rituál provést, ale nejsem si jistý, jestli chceme, nechceme, protože tady zbývá rozhodně ještě dvě města aspoň. Tohle asi nepadne, ale minimálně tohle by mohlo určitě. 10 značek navíc, to je super. Takže takhle, my se zatím přesuneme do postavení, možná půjdeme asi do tohohle, nebo ne, vlastně nemůžeme, počkej, tak se přesuneme sem, trošku se vyléčíme, popřemýšlíme, jestli něco spojíme. Já můžu mimochodem Cigora a Gorgona, jo, ale to nevím, jestli chci. Teďka můžu ještě jednoho ogra, ale to je už jako platíme solidně měsíčně, nebo za kolo. Pravděpodobně tady spojíme nějaký ty Ungory a dáme Gory nový, to by bylo fajn. Aspoň jedny tyhle spojíme takhle, boom, a naverbujeme Gory. Tak a... Mohli bychom tyhle pesany spojit, tyhle teda chudáky vyhodit, jasně, a naverbovat tam ty jedovatý pesany, aby tam byly. A... Přemýšlím, jestli tam třeba nedat ještě místo těhle Ungorů další Gory, ale zatím asi ne. Co? Já tady, jo, počkej, tady musíme stavit hlavně, protože on nemá jednotky vůbec, takže já musím tady udělat, ne tohle, tohle je v pohodě, co dělá tohle, magické rezervy, jasně, OK. Tady, já potřebuji splozence a takovýhle, má splozence. OK. Co tady potřebuji? Minotaury nějaký? Minotaury by byly fajn. Z těžký pěchoty máme dva splozence akorát. Chabberslajta tu máme. Tyhle vyhlasné jednotky. A můžeme upgradeovat i tohle. To by bylo dobrý. Já musím ještě další armády vylepšit, ale... Že nechci všechno naházet tady. Z pozice máš to, mám ty kódu taky, takže to úplně nutně nepotřebuješ tohle stavět. Dobrá, tohle zatím necháme bejt. S tebou zaútočíme. Kritický neúspěch. Tyhle, to je druhý kritický neúspěch tohohle hrdiny. Wow, při 49% šanci. Tady, dobrý, tady mě otravuje tenhle Yoda, tak ho zabij. Úspěch, děkuju, boom. Co tady já budu dál dělat jako? Jsme byli všechno. Obrana při boji zblízka. Tady taky obrana při boji zblízka. To je 12 max a tohle 12 max, OK. A drtivý čelní útok, to by taky šlo asi. Jo, proč ne? Dobrá, tady dále obléháme. Těsné vítězství, ztráty střední. Tady si počkám. Tady si počkám dvě kola. Jo, i takový je Warhammer. Proč zbytečně tady bojovat a útočit? Tady furt nevyjel, ale už tu má dvě armády, což je problém, protože
Teď mi to tady bude dělat paseku trochu. No, nevím, jestli to vyupgradeujeme úplně na max, či tady. Kdybychom ti dali obraty, bláho. Co já mám za armádu? On má dobrý jednotky, ty bláho. To je jako v pohodě armáda. Jediný, o čem ještě přemýšlím, je třeba zbavit se těch jedních ungorských nájezdníků a zbavit se harpí. Buď to jedný nebo v obou, ale spíš jedný. Já mám rád tu možnost těch lítavých jednotek. Že bych se zbavil... jedných harpí. Zatím ale to nebudeme dělat tady. Zatím asi postavíme tohle. Proč ne? Lepší minotaury. Počkej, co on má, co se mu zlepšil? Ungory kopíníky, ungory smečky, gory bestigory, ok. A my máme tady splozence minotaury, jo, minotaury by bylo dobrý si dát lepší. Takže bychom klidně mohli tady vylepšit ty minotaury. Ale já si chci nechat prachy ještě na tohle sto. Pro tuhle armádu, to taky potřebuje trošku. Tady já si nejsem jistý, jestli budu zakládat to sídlo, to spíš vyplním, ono to je velký sídlo, ten kámen, takže to jenom vyplníme, stejně jako předtím. Teďka. A nebudu to tady. Oni chtějí mírovou smlouvu, ale chtějí ještě, abych jim platil. S kým jsou proboha ve válce se vším? Jsou lidí ve válce, nechci. Ne, tak se na to odpouštím, no, počkej, hele, za chvilku tam budeme u vás, nebo vydržte, holky, jsme tam u vás za chvilku. My jsme opravdu včera, tyjo, na tom streamu měli za 2,5 hodiny asi jenom 2 bitvy. Žádná sláva, není prostě, jo, tady počkáme kolo, zbytečné útočit. Zbytečně tam člověk prostě půjde do boje. Já se chci koukat tady, jestli tady nemá nějakou armádu, takže tady zůstanu takhle s tím. Tady na mě asi nevyjede nikdy, nebo já nevím, co chci dělat. Útok zblízka pro minotaury, to by bylo fajn. A já jsem začal zlepšovat jeho, obranu hlavně pro něj, aby měl lepší. On má level co 30, ok. Já málo nevím, co s tebou tady budu dělat, milý. Já musím vyjet. Hele, co kdyby ho zkusili vyjet jako pryč? Vylákat je, třeba půjdou. Já nechci útočit na ně, minimálně nedokud třeba Ulurukova armáda tady u mě nebude. Dokud nebude u mě, tak... Wait, what? On má vodík, Tak nemá smysl útočit. Touha po krvi, průrazné zranění, jasně to se mi nelíbí, bum, to je zbytečný. Tohle z toho, protože má jabber slighty a má splozence, takže vylepšíme tohle z toho, jasný. Dobrý, ten rituál tady zatím dělat nebudeme. Tahle frakce má kolik sídel? Jedno? Výborně, asi nemá i žádný hrdiny. To znamená, bychom mohli zaútočit a vyhlásit válku. Tak, a pěrovo vítězství, ztráty střednice, to je zbroj, přiřazená jednotka. Bum. Tak. Já vím, že tady jako hraje roli taky ta setrvačnost u těch bestí, tohle jako úplně nějak nevyužívám. Tahle mechanika mi přijde strašně jako naroubovaná na sílu, na ty zbylý mechaniky, zatímco ty ostatní mi přijdou tak nějak jako ještě docela dobrý a logický, tak tahle, jako logická je to zřádění a setrvačnost, že bestie je furt chtějí něco plenit, zabíjet, ničit a tak dále, to zase jako jo, proč ne, ale tak nějak si říkám jako, že
ta hra mě prostě vůbec nějakým způsobem na tu mechaniku, jo, jakože nemám to tak nějak furt na očích, já občas si všimnu, je tady to svítí nebo něco, nebo prostě mi to napíše, řádění skončilo a říkám, cože? A kdy začalo? Jo? Nevím, je taková navíc, je tam taková lehce navíc. A je to škoda asi. Ježi, tady vyhlašou piráti, flotila hrůzy, vyhlašuje válku všem. On dělá průzkum s agentem, no. Bordela byl zničen, okej, okay, to trvá kolo. Asi vezmu tady tohle, to teda. Uvidíme. Co dál? Výborně, rozhodné vítězství, ztráty nižší, paráda, to jsem chtěl přesně. A máte to jako bez boje, ano, já vím, že to je ta sranda v tom Total Waru, ale no, zbytečný ztráty nejsou, že jo? 15 000 peněz navíc. Problém je, že já nemám nikdy pohyb pořád, nebo mi to dá jenom trošičku pohybu, s tím já nic neudělám, že jo, třeba nedojedu ani sem. Bych musel vzít tu druhou možnost asi, abych dojel dál, ale jo, to už jsme, ok. Tak vylepšíme aspoň. Tak bych potřeboval dát ale ještě tak nějakého šamana řeštícího. To vydáme. Počkej, co je box s ostny? Box s ostny na pěstích. Wow, to je schopnost, ok. Dobrá, ne, my posílíme tohle z toho. Utočíme na posádku. Jako ono to je relativně zbytečný, že jo, ta posádka není silná, ale prostě levelujeme agenta. Tady jsem chtěl stavět, počkej, takže tady, tohle, kolik máme peněz? Tohle. Ještě něco malého tu je? Ještě tu máme něco malého. 6000, tohle co bychom mohli tady dát, jasně. Boom, tata, boom, tata. Ok, cool, další kolo. Dobrá. 1000 tlám. Ježíš, to jsou elfové, já myslím, že to je to. Na kašlat. Že to jsou nějaký zelený kůže, podle toho názvu 1000 tlám. Říkal, ty máš skvělý názvy, to je 1000 tlám. Pak tady byl nějaký zelenokožec, který se jmenoval Botolis. Měl nějaký grísky Botolis. Jo, řádění skončilo. Kdy začalo, ty vole? What? jmenoval se Botolis a já furt Botolis, tyjo, to je takový, co to je za příjmení. Oni to nepřeložili, že jo, boom. A pak jsem si uvědomil, aha, Botolis, jo. Jo, on líže bot. Okej. Tak si zabojujeme aspoň jednou těsné vítězství střední. Tyjo, zrovna proti pirátům to bude docela masakra asi, co? Tyjo, bychom přišli opesany. Co on má? Hlubiná stráž, ty jsou docela hnusný, že jo? Výhoda proti pěchotě, výhoda proti... To jsou velkým, ne? Jasně. Výhoda proti velkým. Máš jiný výhodu proti velkým. To budu se s Gorgonou a s ostatníma velkýma opatrně. Ježíš, oni mají Leviatana, no fuj, ok. A moždíře, to je ještě větší hnůj. Tak jo, no, tak budeme bojovat bitvu, kterou vlastně ani bojovat nemusím, která mi udělá obrovský ztráty. Zbytečně. Ale prostě zabojujeme si bitvu, no, co se dá dělat. Ty vole, zrovna takovou hnusnou bitvu. Ne, a zrovna Kazrakova armáda, ta Tauroxova armáda nemá moc jednotek, který by mohly jít do předsunutého postavení. Ty vole, nikdy, never lucky, never fucking lucky. To je za mapu, to je zajímavá mapa. Moje lučišníci, goři,
psi, minotauři, harpie a centigoři můžou jít do předsunutýho, ale zásadní část. Co kdybychom dali... Já nemůžu na kopec tady, co? To je zrada. Tady bychom mohli být skrytí, ne? Za tím kopcem. Přemýšlím, jestli jít sem. Já nemůžu jít do tohohle kopce? Tyjo, já nemůžu jít, to jsou kopce jako... Hej, tak to je trošku blbý, ale... Tak oni tady udělali jakýsi jako terénní ty, ale nemůžete je vůbec využít. To je OK. Ach jo, tak přímý útok je na prd, ale... Přímý útok je hodně na prd. Harpie můžou využít. Wow, harpie můžou přesto letět. OK, to je zajímavý. V tom případě relativně trochu. Trošilinku. A uvidíme, jestli teda budeme skrytí tady, no. Nejsem si jistý, doufám. Psiska, vy byste mohli jít na druhou stranu, já bych rád s někým něco objel. To samý mají jízda půjde na tohle křídlo. No a naši všichni chudáci, kteří nemůžou být předsunutí. Ogři. Bestigoři. Gorgona, Taurox, vřeštící šamán. Mantikora by mo... Mantikora není přes... OK, wow. Oh, tady má toho obrovskýho šmejda. Zkusíme to tady takhle rozestavět s našema gorama a s našema lučníkama, nájezdníkama sem. S tím, že tady jsou ještě Ungoři, ty by mohli jít takhle sem. Výborně, vy jste už došli, wow, tak jděte dál, ale takhle sem. Naše jednotky odhalily skryté nepřátelé, to víme. Vy okamžitě zautočte na tohle sto a vy se za stolik... Ne, tohle, přes shift ne, shift je takový naprd v tomhle, protože on se zasekává. Ta jednotka se zasekne, v podstatě tam zůstane stát. Chvilku, pár vteřin a... je to zbytečný. Gorgona musí trošku opatrně. Ty pod sem. Mě štvou tyhle sty. Bych nejradši na ně zautočil s nima, uvidíme, jak to půjde. To je jich šéf, abych zabil tady nejradši. Wow, psiska, no, psiska dostávají. OK, zapauzujeme. Jedny harpie pošleme přímo na tohle a druhé harpie by mohly... Tyri.
Vy jste ještě nejste rozestavený, ok, vy jste rozestavený. Jste šikovný, ale tady máme... Počkej, oni mají dva? Oni mají dva. Wow, jsem si nevšiml, ok. Bezrada. Pojď sem, můžeme ten příliv zla udělat, kde to máme. Ještě ne, ještě daleko. Ty psiska už se tam teď nedostanou, ty jsou, už jsou kao. Nemám já nějakou... palte na něj, vy na něj, vy na něj. Vy to zkuste nějak obejít, hoši. Vy taky. Vyletíte na ně, výborně, vy zkuste napadnout tohle. Vy jste to skoro zničili, to je paráda, psi s kahonem. Jo, oni jsou pryč, ale už tady jenom... Zatím tady projíždíte, takhle uvidíme. Tak, tady chci ještě chvilku posečkat, ale už jeďte pryč. Tak, výborně. Ty bys to měl seslat, dělej. Bum, bum, bum. Hoj, jdeme. Teď k ničemu. Tak, počkej, pauza, pauza, pauza. Ty pojďte sem, zapte tohle. A... tady to masakrujeme, to je výborný, vy zautočte na tohle, to je paráda, vy jim běžte okamžitě dozad, vyběžte sem, s váma se rozhodnu, co uděláme ještě. Tady to funguje, tohle to musíme podpořit, ty Gorgono pojď zabít tohle, ale tady to budeme muset nějakým způsobem podpořit a to nevím ještě úplně jak. Harpě tady dělej tohle, to je fajn. Taurox. Kde mají toho hrdinu do prčic? Potřebuji kouzelníka, splozenci, zde, bum. Teda, šama, zde, bum. A... tamhle mají toho šmejda. Máš ještě nějaký podpůrný kouzla? Já vůbec nevím, co máš ty. Jasně, tohle, bum, na tebe. Jenže on nebojuje s hrdinou, on bojuje s tím pitomým. Oh, wait! To jsou moji splozenci! Oh no! Tam jsou zmasakrovaný. Ty jsi úplně přehlídl. Oh no. OK. Vy jste tady... No počkej. Ježíš, moji. Pejsci tady zajeli, výborně, hele, pojďte sem, paráda, zajte sem, paráda. Kde mám Tauroxe, Tauroxi zabij, tohle, paráda. Ty, Vobludo, říkám, kde jsi, tady jsi, Vobludo, sem. Mimochodem, ta moje Mantikora, jo, jasně, že jo, co tady děláš? vždycky se nejde nějaká jednotka, na kterou zapomenu. OK, paráda, dobrá. To by mohlo takhle asi fungovat, ne? Až kdyby mi zmasakrovali některé jednotky zbytečně, ale... už to nemá smysl asi tady na nikoho posílat, tady nemá smysl.
A už jsou zmasakrovaní všichni. Výborně. Vítězství je naše. Výborně, poklad je náš. Nepřátelský šlechtic byl zabit. Konec, ne? Hro? Halo? Ne? Výborně. Rozhodné vítězství. No, zbytečný ztráty samozřejmě je velký. Co se dá dělat? No, 136 zase tak jako velký nebyly, že jo? To není tak hrozný. Ale jo, ty splzenci ty tam schytali jako masakrozně. Nedali já na ně minus zbroj, myslím, že? Asi na ně možná dal to kozlo minus zbroj. Možný, že to bylo tím, ale každopádně jo, to nebyla zase taková jako hrozná bitva, ve výsledku jsme to zvládli. Co z toho dostaneme? 27 peněz a 20 tisíc a zářivé šupiny! Zbroj, obrana při boji zblízka, pasiv... Hezké, hezké. No helejte se, penízky utratíme za chvilku. Penízky utratíme příště, tohle bude z dnešního videa všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z Let's Play za Tauroxe za bestie a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.